Ahojte piloti a pilotky, dneska si ukážeme, jak balit křídlo se sedačkou bez toho, aniž byste je museli od sebe odepínat. Což vám pomůže především zrychlit přípravu na start, ale i samotný balení. Tak si pojďme ukázat, jak na to. Po přistání klasicky zbalíme padák do karfiolu, do květáku a položíme na připravený kompres bak nebo listovací vak. Volné konce si necháme připravené u konce kompres bagu. Sem budeme vlastně směřovat finální výstup šňůr. Pokud váš kompres bak nebo listovací vak neumožňuje výst šňůry směrem dolů, potom stejný postup opakujte jen na opačnou stranu. Takže začneme klasicky nalistováním náběžky, kde jednu komoru po druhý přikládáme k sobě. Pokud máme komory nalistovaný, otočíme o 90 stupňů na jednu nebo na druhou stranu a zajistíme předposlední přezkum. V další fázi si připravíme šňůry ke spodní části křídla. Najdeme si střed. A nějakým takovýmhle způsobem vedeme šňůry spodkem křídla. A tímto způsobem pokračujeme až k náběžce. Rozepneme poslední přesku a připravený šňůry do osmičky naskládáme na poslední díl. Části volných konců můžou zasahovat tu, aby se nic nekřížilo, aby byly šňůry pěkně volné. Zacvakneme. Jednou rukou přidržíme šňůry tak a přiklopíme poslední část. Přidržíme lehce kolenem, nevidíme velký tlak. A volné konce nám částečně končí v kompres bagu. Tak, toto je nějaký finální stav. Sedačku si připravíme a položíme a ve finále umístíme do batohu. A teď přichází poslední a důležitá část, kdy vyčnívající zbylé volné konce umístíme do přilby. Tak a překlopíme zbytkem sedačky. Máme zabaleno. Tak si pojďme ukázat, jak vám to pomůže při samotném rozbalování. Může se stát, že když křídlo vyndáte opačným způsobem, že se vám o jednu otočku zamotá, úplně jednoduchým způsobem se jednou přetočíte a všechno je v cajku.
Zkontrolujete si řidičky. Tady je taky potřeba jedno přetočit. Takže vidíte, že absolutně jsme eliminovali problém se zamotanýma volnýma koncema a jsme během pár vteřin připravení na start. Tak to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste byli s námi. Lítejte bezpečně a vidíme se příště zase. Na shledanou.